Vítá vás Týlená Čestka! Dobrý den. Taky jste přišli na pohovor? Já tež. Na čem jezdíte? Já na tryskolce. Jste na řadě, pane Gru. Ho, sláva, bezva. Tak já jdu na to. Vážení padouši, já jsem Gru. Myslím si, že mluvím dost nahlas i přesto, že si to naše vzájemná vzdálenost nijak nežádá. Ty si vážně myslíš, že takový klouček může být padouch? Ano, jsem velmi zlobivý. Dejte si na mě majzla. Proč až pácháš zločin, který na mě udělá dojem? Ukradl zvěrokruh! Tamhle utíká! Go, go, go! Dnes zvěrokruh dodoupěte, já je zdržím. Mě nepláchnou! To je nejlepší den mýho života! Malý kluk dokázal okrást nejobávanější padouchy na světě! Vrátíme úder! Teď se mě bude velepadouch. Ale teď potřebuju Ota. Kde je Oto? Ty mě taháš za fusekli, že jo? Oto, kde je zvěrokruh? Big Astoria. Polka li tondruv, quando li pari pari mene. Il maco, pa' chi berga. La patituarel. Oh no, la partida, la vola. Basta, el amigo, no le puedo stopar. Bajou, la gueta. Papagato, parenti. Et là, la punella. Oh là là, le pelo bellissimo. La kiloto. Topissimo, no? Takže ty jsi vyměnil mou budoucnost za ten šutrák? Si? Nechtěla jsem vás vyděsit. Tak kde je Gru?